Zdar sílu bajkeři a bajkerky, vítejte u nového videa, máme tady mimořádné vysílání, mimořádná mixotéka, protože ve světě bikingu se teďka děje velká věc, právě probíhá Crankworx Rotoru a na Novém Zélandu, je to první ze čtyř závodů ze série Crankworx, v podstatě jedna z největších akcí letošního roku, která má vygradovat slopestyleovým finálem, který se měl jet včera, nebo respektive v noci, co se stalo, světová slopestyleová elita, těch několik nejvíc ikonických a nejznámějších riderů, tak udělali bojkot, stávku a nenastoupili do závodu. Je to strašně hustý, řeší se to teďka ve velkém na internetu. V dnešním videu se podíváme na to, jaká je jejich motivace, proč to vlastně takhle, tahle situace nastala, co požadují nebo co je špatně. Myslím si, že je to hodně zajímavý téma a rozhodně je dobrý se na to podívat, takže taky budu potřebovat určitě od vás nějaký v komentářích nějaký váš názor na věc. Já tady zkusím vlastně odprezentovat to, co si o téhle věci myslím. Takže dnešní mixotéka začíná. Podíváme se na tenhle ten velice palčivý problém. Tak, já jsem si tady nachystal nějaký záložky klasický. Jdem se rovnou pustit do akce. Tohle to je vlastně instagramový post, který si vyvěsili všichni rideri plus největší světový bajkový média. A tohle to je partička jezdců, nejlepší jsou slopestylisti světa, tadyhle zleva vidím je Emilio Hanco, Nikolaj Rogatkin, vpravo David Godziek, dole Erik Fetko, Paul Kuderk, Max Fredriksson, no strašná vlastně ekipa brutálních riderů. Je nutno říct, že slopestyloví jezdci jsou strašný ikony, jsou strašně namakaní, jak jezdecký, tak i mediálně, protože ten slopestyle je opravdu v posledních mnoho letech je ten slopestyle světový absolutní vlastně vrchol bikingu, protože ten mediální zájem je obrovský, vždycky z každé akce se vytváří virální videa, takže nejenom v bikeové veřejnosti, ale i v obecné sportovní veřejnosti ten biking se zvedá díky právě borcům a jejich výkonům ve slopestylu. Takže mají obrovskou páku, bych řekl, a teď se podíváme na to, co vlastně jim vadí v podstatě. Jo. Takže oni tady nahodili tady ten post, já to vemu svýma slovama v rychlosti, nejdřív se omlouvají všem fanouškům za to, co se stalo, že nenastoupili, pak říkají, že budou fandit holkám, protože holky jedou poprvé v historii, jedou vlastně diamantový slopestyle ženské kategorii, což je tak jako v podstatě ikonický moment, k tomu si řekneme něco za chvilku. Klucím teda budou fandit, ten závod nepojedou, ale potom si dají McGaza Train, což je vláček na podporu vzpomínky na Kellyho McGarryho, taková tradiční věc. Tady ještě říkají, že chtějí si zajistit stabilní a udržitelnou budoucnost pro jak svoji generaci slopestylistů, tak i pro vlastně budoucí jezdce. A to je vlastně důvod, proč teďka udělali tady ten bojkot a proč v podstatě nenastoupili do toho dlouho očekávaného závodu, na který vlastně se těšili stovky tisíce a miliony lidí, takže udělali takový docela dost razantní krok. Ty jejich požadavky v podstatě jsou za mě hodně banální, jo. Pojďme se podívat. Tohle je jedna ze dvou věcí, které mají v tom postu napsaný. Chtějí bezpečné podmínky pro závodění, to znamená mnohokrát se řešilo, že třeba kluci nebo ti slopestylisti mají vlastně nějaký rozvrh během nějaké té akce na několik dní, mají tam určitou dávku tréninku, někdy třeba prší nebo fouká, kluci nemůžou trénovat, požadují kompenzaci, další trénink od pořadatelů, pořadatel prostě jim to neuzná, nechají je bejt, kluci potom musí jezdit, mají méně tréninku, musí je ten závod, je to nebezpečný, je to víc riskantní a není to prostě příjemný pro nikoho. Takže my tady požadují, aby je v budoucnu pořadatelé víc poslouchali, když potřebují víc tréninku, aby jim dali víc tréninku. Když třeba to finále je kvůli sledovanosti a kvůli vlastně tomu zájmu největšího množství lidí, třeba té akce, je třeba v nějakých večerních hodinách, kdy třeba víc fouká, nebo když třeba už se začíná potom i stmívat, tak vlastně chtějí mít páku na to, aby byli schopni k těm pořadatelům promluvit a aby pořadatel musel trošku poslouchat i jejich nějaký požadavky. Takže naprosto rozumná věc. Druhá věc tady se týká, ta se týká vlastně financí, ale není to o tom, že by jezdci chtěli nějaký prachy jako extra navíc, ale jde o to, že vlastně říkají, že
část těch elitních slopestylových jezdců mají velký sponzory, jsou na tom ekonomicky super, ale pak jsou třeba mladší rajdři, kteří zrovna se snaží dostat do té elity, potřebují vlastně jezdit třeba ty diamantové závody a můžou z nich být v budoucnu hvězdy, ale jelikož nemají takový sponzorský backup, tak nemají šanci vlastně uplatit tyto cestování po těch největších akcích, aby se mohli udržet vlastně v tom žebříčku. Takže zjednodušeně řečeno, ta unie těch jezdců nebo ta skupinka, kteří se teďka semkli, tak vlastně požadují 2000 dolarů na jednoho jezdce na každou takovouhle akci, aby si mohli zaplatit letenky, aby si mohli zaplatit třeba pojištění, aby měli prostě takovou trošku větší pohodu. Kromě těch 2000 dolarů na jednoho jezdce, což vlastně vypočetli jako 32 000 dolarů na každou akci navíc, tak by požadovali vlastně ubytování v rámci té akce plus třeba catering během těch tréninků a závodu. Protože letos se došlo k velkým škrtům, borci nedostali ani ubytko, nemají vlastně na place ani stan nebo bufet, kde by se mohli najíst, takže všechno si musí řešit sami. Za mě naprosto jako logický vyústění je, že mi musí jít naproti, protože když mají třeba zaměstnanci toho festivalu nebo brigádníci mají svůj bufet, kde každý den se můžou najíst na oběd, na večeře. Jezdci tu možnost nemají, nebo slopestyloví jezdci tu možnost nemají, tak to je prostě divný. Těch pár tisíc dolarů navíc si myslím, že je naprosto adekvátních, není to žádná přemrštěná, prostě žádný přemrštěný požadavek, že by chtěli miliony dolarů, aby prostě se měli dobře, jenom o to, aby opravdu měli větší pohodu při tom, aby se mohli dostávat na závody. Samozřejmě mají sponzory, se sponzorama si to můžou vyřešit. Není to nikdy tak jako jednoduché, jak to zní. Další vlastně věc, je to jejich volba, jejich sport, chtějí to dělat, jeli na tu akci s tím, že věděli vlastně, jak na tom, že si to budou muset kupovat, ale i to je, ani to vlastně nevylučuje to, že si teďka prostě duplí a chcou si vybudovat lepší budoucnost pro tenhle ten sport a lepší podmínky. Takže naprosto sympatizuju a hrozně se mi to líbí. Jinak kluci si tady, tohle byla tiskovka, kluci vlastně využili, tady to máme, Nikoli Rogatkina jako jejich mluvčího, což je super tah. Jeden z nejlepších jezdců světa a strašný takovej, dobře se prostě poslouchá ten borec a ten je reprezentoval se jejich požadavkama, tady ten týpek vlevo. Jo, takže to byla taková tiskovka, tady máme ten článek, jasně. Tak další zajímavá věc je, že v podstatě se odjela první ženský slopestyle v rámci diamantové série. Bylo to hrozně hustý, podíváme se na to za chviličku, ale takový docela kontroverzní vlastně názor je, že tyhle ty holky, 6 holek, nebo nevím kolik bylo dohromady pozvaných, nastoupilo 6, dojelo 5, tak všechny měly hrazený ty appearance fee, to znamená dostali vlastně peníze za to, že přijedou na letenku, dostali ubytko, dostali jídlo, všechno, ti chlapi vlastně slopestylisti takovýhle podmínky ani neměli. Přitom slopestylisti jsou ti, kteří tyhle ty akce ve velkým mnoho let vlastně tlačí nahoru, protože právě tím mediálním zájmem, tím virálním potenciálem, tím, jak je to strašně hustý, tak v podstatě nalajnovali i cestu tadyhle pro holky, který zajeli skvělý závod, ale to, že holky dostanou vlastně komplet servis, kluci ne, tak je docela dost divný. Plus vlastně holky měly stejný prize money jako borci, to bych nechal jako OK. To tak jako bývá v rámci nějaké rovnoprávnosti. Takže to bylo takový docela kontroverzní věc. Podíváme se na vítězku ženského slopestylu, to je hodně zajímavý. Robin Gooms. Podíváme se na její jízdu, myslím si, že budeme všichni dost překvapení. Jo, takže tady začínáme dropíček, dává tam X-up. Na prvním skoku noha, ruka dole do kenkénu ještě, takže vlastně trojitý kombo, docela jako na holku hustý. Tady hledává backflip kenkén, přátelé, jo? Takže backflip s nohou přes rám, krásný wallride. Tadyhle z boneru, no foot, one hand, old schoolový trik, ale pěkný, tadyhle kina znak neck-necku, přelet přes spinu. Suicide na step downu a teďka poslední skok čekal a tam vyslala backflip one foot, chtěla dát backflip neck, má to natrénovaný tady vyšlen backflip one foot, ale i tak to byla jízda jako strašně nabouchaná, takže jako tejhle Robin jako strašně zavdala za mě, moc pěkná jízda, stejně jako ty holky jeli opravdu jako velice slušně, on ten progres v těch freestyleových sportech u holek šel v poslední době hrozně moc nahoru. Tady máme vlastně trojku nejlepších
ženských slopestylistek, který tenhle ten crankwork sjeli. Bylo to zajímavé, protože hodně názorů na internetu tak třeba kritizovalo ty slopestylisty, že kvůli jejich bojkotu tak ten ženský slopestyle vlastně bude upozaděný. Přitom je to jako ikonický moment, kdy poprvé babi můžou jet diamantovou jako ligu. Naopak si myslím, že tím, že borci nejeli, tak o to víc vlastně ten ženský slopestyle se dostal nahoru, protože ta jediná slopestylová show, ten přímý přenos, tak to byly vlastně jenom holky, takže já si myslím, že to ve finále mohlo jít docela jako zajímavě pomoct. Pěkný závod, nemám k tomu co říct, bylo to super, těším se, co babi předvedou vlastně v budoucnu. Myslím, že ještě pár jako jestkyň po světě, které jsou na podobné úrovni jako třeba vítězka. Takže tak, tadyhle se podíváme na Toma Eisteda v tréninku. Jo, tadyhle twister na druhém skoku, jede si tréninkovou jízdu, nasadil takový bangry, že prostě ten, kdyby jel závod, tak rozhodně má šanci dojet na bedně cash roll z boneru. Backflip tail whip přes takovej pidí skok na trati a teď se podívejte poslední skok, double barrel roll. Jako sada, prostě Tom Eisted, jeden z mých největších oblíbenců, určitě sledujte. To je typek, který, my jsme se o něm vlastně bavili na Darkfestu, kdy v minulém videu, kdy nasadil ten vlastně backflip na 110 stopovým skoku na tom největším Mackovi, tak to je ten rider. A podívejte se, jakou má formu vlastně v letošním roce i na slopestyle. A tadyhle Emil Johansson, samozřejmě jeden z absolutních favoritů, asi nejvíc fenomenální a nejlepší slopestylový jezdec historie. Zajímavá věc, Emil Johansson vytáhl pevného dirťáka. Vždycky jezdil na celoodpruženým slopestylovým bajku. Ale teďka vytáhl dirťáka, údajně to bylo kvůli tomu, že ta trať je charakteristická tím, že tam nejsou až takové rychlosti jako na nějakých jiných tratích během Crankworks, takže říkal, že to byla vlastně jeho volba. Tadyhle ještě můj další oblíbenec Max Fredriksson, který tady má taky nějaký tréninkový záběry. Tadyhle nosebong do unturndownu na prvním skoku, double tail whip downside. Max Fredriksson byl v loni, tuším, tadyhle na Crankworks Rotoru a třetí, taky si určitě brusil zuby. Všichni jezdci vlastně z té špičky, tak samozřejmě se na ten závod strašně těšili. Stejně jako jejich fanoušci, to, že udělali bojkot, tak není úplně jednoduchý, vlastně jednoduchá věc, ale rozhodně myslím, že je to velice zásadní a velice důležitý krok pro to, aby v budoucnu vlastně to pohodlí a ty výkony slopestylových jezdců, aby byly maximální a aby pokud možno nešli do zbytečného rizika, protože slopestyle je oproti jiným sportům tak trošku si myslím ještě posunutý i tím vlastně rizikem jako zranění a ukončení kariéry. Ano, určitě se tady někdo objeví, kdo má ten názor, že je to jejich volba, jejich sport, vědí do čeho jdou, počítají s tím, celý roky to dělali vlastně s tím rizikem, tak proč by nemohli pokračovat dál. Ano, oni budou pokračovat, ale myslím si, že když organizátoři nebo korporátní firmy, které to vlastně sponzorují, když tam vyšprtnou trošku peněz navíc, plus budou organizátoři těch akcí, ty slopestyle vězce trošku víc poslouchat, tak si myslím, že to nikomu neublíží a slopestylistům to hodně pomůže a bude pokračovat vlastně ten sport i nadále v takovém stylu, jakým pokračuje. Je to fantastické, je to fenomenální, je to vlastně jeden z highlightů celého bikingu světového a i díky tomu se to dostává vlastně k veřejnosti. Jo, stričci, babičky, tetičky si posílají vlastně virální videa, co dělají kluci slopestyloví na nějakých závodech, co prostě kolují internetem, takže to je ta obrovská síla této skupinky těch riderů, kteří si dupli, vyhlásili bojkot, já jim fandím. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Takže tak, tohle to byla dnešní mixotéka, takový docela palčivý a kontroverzní téma. Můj názor jsem řekl, já tomu fandím, držím palce, myslím si, že příští Crankworx, který se jede za měsíc a půl v Austrálii, že už se ta jezdecká skupina s těma organizátorama domluví a doufám, že to všechno bude probíhat už v regulích. Těším se taky na pokračování ženského slopestylu. Nebylo to vůbec špatný, bylo to velice dobrý. A v podstatě tahle ta mixotéka tak byla o tom slopestylu na Crankworx. Mimo jiné se tenhle ten víkend jel i sjezdovej urban závod v Mexiku, kde Tomáš Slavík nastoupil.
Pokud jste na to nekoukali, tak si počkejte do příští Mixotéky, která bude velice brzy, kde se podíváme i na tenhle ten závod. Takže díky, že jste se koukali. Pokud se vám tyhle ty videa líbí, tak dejte palce, podpořte odběrem nebo komentářem. Všechno se cení. Za všechno jsem velice vděčný a budu se těšit dalším videu. Vytáhněte kolo, jděte jezdit, stojí to za to. Mějte se a dávejte, dragouni.